Odveta po seriálu Giant Liga Grand Prix. Duratek a vítězství pro CK Příbram Fanny Gastro a Martina Hebíka. Martin Hebík dneska 20 bodů. Konečně. Konečně vítězství. Řekni konečně. Podařilo se nám s Martinem Boubalem odjet a upřímně makal na mě, jo? Nechával mi všechny ty body, takže vlastně to vítězství patří jemu, největší zásluhu má na tom on. Dobře jsme spolupracovali, takže týmová práce, týmový výkon a vítězství druhým místem. No dneska do toho trošku vstupovali bratři Ťoupalíkové. Oni jsou vždycky nepříjemní, oni jsou rychlí, teď před těma krosama jsou rozjetý, ale minulé teda nás trošku tady vyškolil Petr Kelemen, takže jsme si dávali trošku asi větší pozor a pohlídali jsme to tak nějak v pohodě dneska. Co vás ještě čeká, kluci? Zrovna teď odjíždíme na časovku do Normandie, takže čeká nás poměrně dlouhý přesun, v neděli závod a příští víkend poslední pohárový závod a zakončení sezony. No počkej, já jsem slyšel, že tady ještě někdo chce vstoupit do cyklokrosu. No tak jak občas se tam svezeme nějaký víkend, ale nic velkého, jenom prodloužení sezony. Jakmile začne pršet, tak končí. Tak kluci, ať se vám daří ten zbytek sezony a díky. Díky. Díky taky.